Já ti pak hlavně chci udělat pěknou fotku, jo? Tak Peťo, teďkon si toho kapra vytáhni, ale prosím tě, levou rukou, hlavou, ho dej na druhou stranu. Tak, ať má hlavu na druhé straně, jako otoč ho. Tak, super. Většina ryb se fotí hlavou na levý ruce, když to tak řeknu, je to takový divný, ale... Tak, polož ho tam. Tak, dej ho tam, rozepni to. Rozepni to, tak, a toho kapříka si tam nech. Jo, jenom jakoby nalej na něj vodu, buď tajletím, nebo rukou, nebo jak chce. Klidně tak, prostě dej mu vodu. Tak. Ty vole, hele, a teď se na mě koukej, budeš takhle klečet, nebo si takhle sedni na bobek, to je jedno. Já vždycky sedím na bobku a takhle si dám ty ruce na ty kolena, takhle. A vlastně jenom takhle ty ruce, a tady budeš mít toho kapra. A ty si ho nejdřív chyť pod hlavou a zařítní ploutev, jo. Hlavně pozor na ty velký prsní ploutve, ať se mu nezlomí, ale tady na té podložce ne, jo, tady se nemusíš bát. Dej ho, ruku mu dej až předně, jakoby. Ještě je skoro jakoby pod žábry, když to řeknu, tam, kde má žábry, tak tam. To nemám šanci uzvednout. Ale máš, takhle si ho natoč na sebe, naval si ho na sebe, tak. Celý ho přetoč na sebe. Je to i krnačka, jo? Opatrně s ní teda. Hlavně opatrně na tu prsní ploutev. Na tu spodní, hlavně na tu spodní. To je tam, jak máš ruku, jo? Ať se mu jako nevykloubí. Tak. No, klidně mu zase dej trochu vody. Dáš to, neboj se. Ale kapr je úplně v pohodě. Je úplně v pokojíčku, jo. A vidím, že tam má znamení, budeme ho muset vyfotit i z druhé strany, takže s ním budeš mít trošku práce. Jenom opatrně na tu prsní ploutev, ať se mi nevykloubí. Jo, tak dobrý. Tak. Klidně mu s ním tak. Tak a teď tam strč pod něj ty ruce. A nazvedni ho. Zvedni ho, víc. Zvedni ho a smíj se. No, držel. Tady koukej, jsem. To je poslušný kapřík, veď? Škoda, že to je to, chci jen takhle pod mě. To je to luxus. Toho kapra dej sem. A teď ho dej si nomen naležato, ať vidím to břicho. Jak takhle ho dej, tak. A takhle naležato ho dej, ano. To je ono. Tak ho polož. Tak, opatrně na tu prsní ploutev. To máš pod rukou, tu prsní ploutev. Musí mu jít podél těla. Tak. Tak? Tak, aby si ji nezlomil, aby si ji nevykloubil. Ty vole, to je... Vidíš to, jo? Tak. I tu druhou, hlavně tu druhou, jo? Tu u tebe. Tak, to je ono. Jo. Super, a zase ho polož. Vidíš, ale už je chycenej, už byl chycenej a má jí tamhle zlomenou, já ji vidím. Tamhle tu ploutev má trochu zlomenou. Hele, super, otoč ho, zase ho otoč na té podložce. Nebo celou podložku si otoč.
A vyfotíme ho ještě z druhé strany, jakoby na pravou ruku, kde budeš mít hlavu. Protože má tady to znamení, tak ho vyfotíme. Je možný, že už ho někdo chytil, nebo že ho někdo pozná. Co je na hovno? No zase, ne, máš ho dobře, nech ho takhle. Jo. Teďkom pod něj dáš jenom ruce a zvedneš ho. Jenom ho pod něj nasuneš ruce. Jo? A nechládej, v klidu. Hele, vychutni si to. Nechodí každý den takovýhle ryby. Tak, super. Tak, zvedni ho. Jdi ho ještě nazvat. Než mu se posiloval šánku. To je ryba jako král. No, ty vole. Potřeba jít jako blíž. Zvedni ho. Tak a koukni se na něj, na tu ploutev. Tak a zvedni ho. Kurva, sráž, nechce to fotit, ty vole. Dobrý, super, paráda. Paráda. Tak Peťo, řekni mi k tomu něco. Teďkom to natáčím. Kolik má kapr a jak to vzal a jak jsi si to užil? Jsi trošku mokrý, koukám. No jsem. Kapr má nějaký 1960. 1960? 60. No, vzal to od skály. Přes různé překážky tam byly, ale nějak to vzal na střed. A to bojoval, co? Bojoval jako hodně. No. Pro mě to je největší ryba. Možná, že i ve tvém životě, ale to věřím, že ne, že chytně většinu. Změříme ho ještě? Třeba. Já jdu pro metr. Měř si ho. No, teď. Tak, tý spodní, ano. Tak to tam jenom chyť. Tak, a dej to, a už se na to pak podívá. Tady, má na to 85,5. 85,5. 19,60 kg, povodečtení saku. Nevytřená jikrnačka, nádherná, bachratá, obrovská, těžká, široká. A šťastný lovec Peťa. Tak Peťo, pustíme ho, co ty na to? Jo. Takže hele, je to na tobě. Já to natočím samozřejmě. Už tě chci mávat. Na rozloučenou. Tak Peťo, řekni mi k tomu něco. Teďkom to natáčím. Kolik má kapr a jak to vzal a jak jsi si to užil? A jsi trošku mokrý, koukám. No jsem. Kapr má nějaký 1960. 1960. Ano. 60. No, vzal to od skály. Přes různé překážky tam byly, ale nějak to vzal na střed. A ten bojoval, co? Bojoval jako hodně. No. Pro mě to je největší ryba. Možná, že i ve tvém životě, ale to věřím, že ne, že chytneš většího. Změříme ho ještě? Třeba. Tak já dojdu pro metr. Tak, ty spodní, ano. Tak to tam jenom chyť. Tak a dej to, a už se na to pak podíváš.
85,5. 85,5, 19,60 kg, po odečtení saku. Nevytřená jikrnačka, nádherná, bachratá, obrovská, těžká, široká. A šťastný lovec Peťa. Tak Peťo, pustíme ho, co ty na to? Jo. Takže hele, je to na tobě. Já to natočím samozřejmě. Už tě chci mávat. Na rozloučenou. Ty. Ježíš. V kameře se mi vyplej. Děkuju moc. Já ti moc gratuluju. Děkuju moc, že jsi mi samozřejmě vzal. Já mám obrovskou radost, že jsi ti to povedlo. Fakt obrovskou radost. Ani nevíš jako. Ty krásko. No a hle, noc je teprve mladá, tak jdem na druhý, ne? Jo, jdem.